No a tohle je šance pro litoměřický tým. No a tohle je dobrá šance pro Kladno. A viděli jsme, že mu svědčí to nízké těžiště, ale tohle je šance pro Kladno. První části nad Kladnem na domácím ledě. A pak porazili Bčko Salzburku a... Ani jedna šance nevedla k brance, ale tohle je ta největší. Hned těsně bráněn kladenskými hráči. Flynn. Flynnův. Pas před bránu, kde Beckendem usměrňuje kotouč do kladenské sítě. Zikmund, tohle vypadá zajímavě, ale Daniel Dvořák ustál. Pálil pouze do připraveného litoměřického golmana, ale tady je Zikmund, Zikmund. Také nepřekonal výborně chytajícího Dvořáka. Ta byla otevřená, Kladno bez problémů založilo nový útok, tohle byl dobrý pas. Zikmund. Tady se rýsovala situace 2 na 1. Zikmund dává gól, vyrovnává na 1-1. Vzal to na sebe. Nechal tam Jakuba Hajného na pospas najíždět si před bránu. A Ladislav Zikmund. Volráb. Pokus na teč pro Tomáše Redlicha. Měl zacloněný výhled. Ještě jednou Jágr. Teď to zkusil na teč. Vypisuje další úspěšný zákrok. Ještě jednou Jaroslav Dvořák. Zkoušel mezi Cikánkovi betony. Lumec dobře našel najetého Kružíka a Lejch dobře to udělal individuálně. A teď je tady situace 2 na 1. Svedlund přestřelil. Že Weber ztratil kotouč a teď se na kladenskou obranou třetinu zdítí. Hned tři hráči Litoměřic a Jaroslav Dvořák hned z trestné lavice zakončuje tuhle akci. Jeho teďko Kladno útočí, je to dobrá střela.